Šťastné spojení, tak se dá nazvat spolupráce Ostravské univerzity a radnice obvodu Mariánské hory a Hulváky. Na ulici Frání Šrámka tak vzniklo téměř 100 parkovacích míst a nový chodník. Vše v rámci spolupráce při stavbě nové budovy pedagogické fakulty. Ta je čerstvě otevřena. S univerzitou jsme se dohodli, že v okamžiku, kdy otevře novou pedagogickou fakultu na Frání Šrámka, takže my zároveň budeme finišovat s naším chodníkem, který bude přiléhat vlastně k budově Ostravské univerzity. To se nám podařilo a musíme říct, že tento kousek zatím v Frání Šrámka je pěkně opraven a neděláme ostudu univerzitě. Došlo vlastně k takové estetizaci celého toho prostoru a považuji to za výbornou spolupráci mezi univerzitou jako veřejnou vysokou školou a místní samosprávou. Na místě staré budovy, která byla zbourána, teď stojí nejnovější chlouba Ostravské univerzity se 4 učebnami. Je tam klasická aula. Potom tam je seminární místnost asi pro 40 studentů a jsou tam 2 specializované učebny, a to je ateliér malby a ateliér sochařství. Plus tady to krásné atrium, které vidíte za mnou, tak to v podstatě jaksi relaxační zóna. I přesto, že vznikla nová stání, ale v okolí univerzity stále velká poptávka po parkovacích místech. Také z toho důvodu plánujeme zřídit rezidenční zónu na ulici Frání Šrámka a na přilehlé ulici Zelené, a to z toho důvodu, aby především lidé, kteří tady bydlí, tak aby měli kde zaparkovat. Radnice už zadala projektovou dokumentaci. Pokud vše půjde dobře, rezidenční zóna by měla platit od nového roku.